tým ze střední průmyslové školy strojnické a slévárenské a vyšší odborné školy technické v Brně, první ročník oboru technické liceum, připravili pokus znázorňující přeměnu potenciální energie závaží v kinetickou energii vozítka. Tento pokus demonstruje přeměnu potenciální energie závaží v kinetickou energii vozítka. Závaží, které je ve výšce H, má určitou potenciální energii. Tuto energii musíme přeměnit na energii kinetickou. Použijeme k tomu provázek, který připevníme k závaží, a druhý konec zahákneme přes vodítko s kladkou na hybnou hřídel. Postup práce a možnosti provedení. Je důležité, aby mezi jednotlivými pohybujícími se součástmi vznikalo minimální tření. Proto hybnou hřídel uložíme do valivých ložisek s volným uložením. Rám. Rám by měl být z lehkého, ale pevného materiálu. V našem případě jsme použili umělou hmotu a hliníkový úhelník. Rám musí být stabilní, aby se při velké potenciální energii závaží vozítko nepřevrátilo. Vytvoříme uložení pro ložiska, pro zadní i přední hřídele kol. Hřídel. Hřídel je částečně vysoustružen na průměr 8 mm a částečně na průměr 6 mm. Je zde i kuželový šnek s průměrem 16 až 32 mm, který nám usnadní začátek pohybu vozítka, protože zde působí větší moment síly, kde M je rovno R krát F, kde M je velikost momentu síly, jednotka newton krát metr, R je poloměr kuželového šneku, F je velikost síly, která působí na otáčejícího se kuželového šneka. Kola. Zde jsou jako kola použity kotouče z počítačového harddisku. Mohou nám posloužit i CD disky nebo jiná vhodná součást. Záleží na průměru kol. Z fyzikálního vzorce F s indexem odp je rovno xi krát F s indexem n lomeno R, kde F s indexem odp velikost odporové síly jednotka 1 newton, xi je rameno valivého odporu, konstanta, F s indexem n je velikost síly, kterou je vozítko přitlačováno k podložce, a R je poloměr otáčejícího se kola, nám jasně vyplývá, že čím větší kolo, tím menší valivý odpor. Stejně tak nám ale vzroste hmotnost kol, tím pádem i celého vozítka, a moment setrvačnosti kol, který má v případě válce tento vzorec, kdy I je rovno jedné polovině krát M krát R na druhou, kde I je velikost momentu setrvačnosti, jednotka kilogram krát metr na druhou, M je hmotnost kola a R je poloměr kola. Vhodnou velikost kol zjistíme experimentálně. Využití volné kladky. Na vozítku jsme využili principu volné kladky, kdy závaží je na volné kladce, proto hřídel vykoná dvakrát více otáček než bez volné kladky. Tím pádem vozítko na stejnou potenciální energii závaží ujede dvakrát větší dráhu, po kterou je závažím poháněno. Upevnění závaží. Závaží se pohybuje po laminátovém vodítku, které je naolejované. Při jízdě tím získáme stabilitu závaží i celého stroje. Řízení. Z důvodu ovládání směru jízdy bylo na přední část vozítka připevněno servo s radiopřijímačem, kterým jsme přes vysílačku korigovali směr jízdy. Povrch. Důležité je, na kterém typu povrchu uskutečníme tento pokus. Je jasné, že by to měl být hladký a samozřejmě rovný povrch. Náš pokus byl proveden na kachličkové podlaze, jelikož jsme nenašli jiný tak dlouhý a rovný úsek. Nyní můžete vidět náš pokus s animací.
Tento pokus byl natočen na naší školní chodbě. Cíl. Hlavním cílem tohoto pokusu je, aby vozítko mělo co nejvyšší účinnost. Pro stanovení maximální účinnosti přeměny potenciální energie na ujetou dráhu je možné zavést veličinu dráhová účinnost ni s indexem d vztahem ni je rovno s s indexem max lomeno e s indexem pz, kde S s indexem max je maximální ujetá dráha a E s indexem PZ je potenciální energie závaží. Jednotka je metr na joule. Hmotnost závaží je 597,5 gramů. Výška vodítka je 0,855 tisícin metrů. Ujetá dráha je 43 metrů. Ní je rovno S s indexem max lomeno E s indexem PZ. Dráhová účinnost vozítka je 8,58 metrů na joule. Jan Šponér, scénář a překlad. Jiří Michele, střih a výroba. Tomáš Svoboda, kamera a režie.